Krásné ráno z hor, sluníčko, kam se podíváš, a tam se nám schovává za kopečky Runa Gebo, která byla mnohem výš před chvilkou a je tady nádherně. Tak jsem zvědavá, co nás dneska v magický úplňkový den čeká. Úplňek je v kozorohu, takže rituály ideálně se zelenou, hnědou, zelená, hnědá, a bílá svíčka, určitě tyhle ty barvičky podporují hojnost, práci. A takže vlastně, když přáníčko spálíte, tak určitě popel můžete věnovat zemi, a nebo i přáníčko jako takový můžete přímo do země zakopat, zahrabat. Je to jedno, prostě kozoroh je v zemi. Krásně se bude čarovat na práci, různé semináře, vzdělání, něco pro rodinu, budování domova, protože slunce je v raku a rak je spojený s domovem a mateřstvím, takže i v tomto ohledu se magie může týkat třeba, kdo plánujete rodinu nebo rozšíření rodiny, a nebo samozřejmě mám i pár přátel, plánují štěňátka, takže i v tomto ohledu prostě podpořit nějaký rituál plodnosti, rodiny, zázemí a financí. Krásný den!